Přívoz mezi Vítoňskou a Smíchovskou náplavkou zažil v historii již mnoho podob. Dnes můžeme s trochou nasázky říct, že linka P5 spojuje tři břehy Vltavy. Pojďme se nejen na ní podívat. Začneme na Vítoni. Nahoře nalezneme důležitou křižovatku, dole zase oblíbenou rekreační náplavku, na které je spoustu podniků a o víkendech tu navíc nalezneme i trhy, které přilákají velké množství návštěvníků. Dopravní i rekreační význam místa posilují dva přívozy. Oba vás dostanou na druhou stranu řeky, ovšem na docela rozdílná místa. Více po proudu řeky nalezneme vyšehradský přívoz. Ten vás doveze na podstatně méně oblíbenou, ale také méně vytíženou Smíchovskou náplavku. Není součástí pražské integrované dopravy a jízda s ním vás bude stát 20 korun. Oproti tomuto spíše turistickému přívozu nalezneme kousek proti proudu řeky přívoz P5, který již je součástí PIDu a návštěvníci ho spíše nevyužijí. Na lítačku vás sveze třeba na druhý břeh, ovšem jižněji, do přístavu jménem Kotevní. Pokud se rozhodnete nevystoupit, můžete pokračovat na další břeh, kterým je severní cíp ostrova Císařská Louka. Tento aspekt dělá z přívozu P5 jediný PIDový přívoz, který má více než dvě zastávky. Další specialitou je samotné přístaviště Kotevní, které je jedinou říční zastávkou v Praze, která je na znamení. Koukněme do historie. V roce 2008 byl v rámci PIDu zaveden přívoz v trase Jiráskovo náměstí, Botel Admirál, Vítoň, Císařská Louka. Od roku 2012 jsme ho mohli potkávat ve zkrácené trase Kotevní, Císařská Louka, Vítoň. V roce 2014 byl rozdělen na větev Císařská Louka, Vítoň a Císařská Louka, Kotevní. Následující rok se posunul po proudu do trasy Náplavka Smíchov, Vítoň, Císařská Louka. V roce 2017 a 2018 byly uzavřeny lávky na železničním mostě a přívoz se stal jejich náhradou, opět v trase Vítoň, Kotevní, Císařská Louka. V této trase zůstal dokonce i další rok, ovšem mimo sezónu byl provozován komerčně pod názvem Vyšehradský přívoz. V roce 2020 přišla další změna, protože byl přívoz opět rozdělen do větví, tentokrát ale i se změnou linky. Plou jsme tedy mohli s linkou P4 Císařská Louka Kotevní a linkou P5 Císařská Louka Vítoň. Prozatím poslední změna proběhla o měsíc později, kdy Praha zřídila již zmíněný vyšehradský přívoz z Podskalí na Smíchovskou náplavku a vrátila linku P5 do aktuální a možná už i definitivní trasy. Ale dost složité historie. Při zamýšlení se nad budoucností tohoto přívozu bychom se mohli ptát na jeho využití. Mezi Vítoní a Kotevní není o moc pomalejší pěší chůze přes železniční most. Ovšem 120 tisíc přepravených cestujících v minulém roce a tím pádem druhá příčka mezi pražskými přívozy, co se vytíženosti týče, nám ukazují, že zájem o něj opravdu je. Pojďme se podívat na jednotlivá přístaviště. Začneme na Vítoni. Nalezneme zde standardní označení zastávky a molo, na které se dostanete po pár schůdkách. Nic víc zde ani není potřeba hledat. Přístav Kotevní se na náplavce nenachází. Najdeme ho v takové zarostlejší části břehu. Samotná zastávka je taková partizánská edice. Naštěstí z křoví vykukuje červený označník, podle kterého ji poznáme. Nenajdeme zde schody, přístup na molo totiž zajišťuje svážná lávka. Že by byla ale nějaká příjemná či bezbariérová, se rozhodně říct nedá. A nakonec Císařská Louka. Přívoz je jediný prostředek veřejné dopravy, který tento ostrov obsluhuje. Přístaviště je zde označeno červeným označníkem a na molo se dostanete po lávce, což je asi nejkomfortnější přístup k molu, který jsme dneska viděli. Tímto jsme si představili bohatou historii a varianty přívozu mezi Smíchovskou, Vítoňskou náplavkou a okolí. My jen můžeme doufat, že už se konečně nějaká trasa ustálí, obzvlášť, když je takhle oblíbená.